15,55 pro Pogorelova. V prvém pokusu Roman Šebrle 16,19 a Roman Šebrle se nám za malou chviličku představí ve druhé sérii. Dámy a pánové, olympijský vítěz, světový rekordman Roman Šebrle. A hodně dál. Roman Šebrle ukázal na memoriál Udložila, že má skutečně velkou formu. Už tam hodil kouli přes 16 metrů. 16,47! To je vynikající. A Šebrle je zpátky na druhém místě. 16,47.